Makej, makej. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jo! Tanvaldu tam Pavel, že zrovna zde nás nic neodevřil za tebe. To jak za komunistů, tak dole. Hej, to jak za Nachalka, kurva. Hej, jak to Havelky? Teď to vole YouTube. Já bych jenom chtěl říct, že ty závody byly úplně skvělý, ale jakoby ten kyjovský klub to vůbec nezvládl, protože Pavel zadával úkoly a vy jste ty úkoly vůbec nezvládli. Kopkot. Dušan, tady Zdenál a tak, měli jste vět tratě. No, kurva, polenačí, no, to už není ono. Co máš proti trati? Tady Mára, Jandásek, taky ty klobásy. Víš, mě se nelíbí, že vlastně na tom vydělal nějaký peníze a do klubu je nedá. Ty sračko, co? Co? Ten trápo je Jak jsem jednou říkal vás, tak mě ještě Pavel říkal, že Je spousta z vás ostatní, co jsem jmenoval, nezvládli absolutně brigádnické hodiny v klubu. A to se mi taky vůbec nelíbí, jako. Že nezvládli brigádnické hodiny v klubu, ale nevím, pověz co bude. Nevím, říkal mě to Pavel, Lukáš je to taky potvrdil. Hodně, hodně si obracovat. Dušan to taky říkal. Jasné. Nevím. Mně se strašně na kyjovském klubu líbí, že, to, jako, že s tím nikdo nesouhlasí, jo? Ale jasný. My máme svobodu, my tu máme demokracii, my tu máme vedoucího! Dobrý, taky vypni to.